Takže zdar lidi, vítám vás u tohoto videa z Robloxu Tsunami Survivor. Najdete to v popisku videa. A pokud se vám tady to video bude líbit, zanechte like, odběr a napište něco hezkého do komentářů. A co budete chtít natočit, tak vám natočím klidně z Robloxu, z Minecraftu nebo z Standoff 2. Tak si vyberte, anebo ještě něco jiného, to si klidně stáhnu. Shark. Takže jdeme na tohle. Tohle je za mapu, ty vole. To zatopené město. Aha, to jsou zraloci. Shark. Aha, tak my asi chcípneme. My jsme měli lítáme nahoru. Nevadí. Tady ten týpek chcípnul, debil. Jak dlouho pojede Tsunami? Aha, už jede. Nebo ne? Já nevím, jestli už plave Tsunami nebo ne. Ne, tohle to asi ani není Tsunami, tohle je to jenom normální. Takže si počkáme. Takže si tady hezky plaveme. Tak a už jdeme vývez fil. A to jsem rychle nastihnu přečíst. Ježiši, kástu, ne? Ne, největší barák. Nic. No, už jsem chcípnul. Takže až budu hrát, tak vám řeknu. Takže už jdeme hrát. To piči, pardon. Omlouvám se lidi, za tohle mi dejte od ten dislike. Co vole tečeš, vole? Jdu kouknout, vole. To nic nevidím. Jenom takováhle hluboká voda, tak málo, vole. To se tady drží, vole. Yes, vyhráli jsme. Už natáčíme 3 minuty a 29 minut. Já se omlouvám, když uslyšíte tady nějaký rámus, tak já tady mám malý ségry, které jsou úplně vypatlaný. Tak. Já se omlouvám lidi, oni jsou úplně vypatlaný. A prosím, držte pusu. Co? Kdo mě schodil? Jsem tady znovu. Takže čekáme na to, až se nám zapne hra. Takže jsme tady znovu. Tady je Itálie, co to je, nevím. Tak, jsme na stole. Doufám, že nás ten stůl nezabije všechny. No, co to je? No to víc, že zabije. Jede nová vlna, vole. Pojede nová ještě, nebo ne?
doufám, že přežijeme. Vyhráš. Tak, vyhráli jsme. Takže co bude za mapu? Víc, start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže jdeme hrát lidi. Ježiši. Tak jdeme úplně nahoru. Škoda, že není třeba cesta na dol, někam do té, jak se to jmenuje? To se jmenuje, tady to je v Egyptě, takže to je, napište mi to prosím do komentáře, jak se to jmenuje. Jsem zapomněla, jak se to jmenuje. A chcípaj, chudáci. Takže budeme natáčet do 10 minut, doufám, že to stihneme. Lidi, vážně mi napište do komentáře, jakou hru si mám zahrát. A já si ji zahraju klidně pro vás. Dvanáct, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vísiu King Island. Jo. Oh shit, man. Jedu na teď do tohohle hradu. Jo, můj brácha se za chvilku připojí. Jo, a mám lidi TikTok, tak to, dejte mi like a follow na TikToku a oplatím vám to. Jmenuji se tam Martin Večer 360. Mám úplně stejný skin jako tady. Ještě budeme natáčet ještě 3 minuty. Už 2 minuty. Takže doufám, že stihneme aspoň jednu ještě. Takže až budeme hrát, mít další mapu, tak se připojíme. Tak, už jsem tady zase. Už jdu hrát s tebou. Takže jdeme sem. Můj brácha už jde hrát. Takže se rádi připojte na tady ten server Tsunami Survival a za chvilku se odpojím. Teda vypnu natáčení na YouTube, protože už je 8 minut, takže ještě 2 minuty. Ještě 2 minuty budu hrát. Už 1 minutu. Díka, musíš počkat, protože se to bude odpočítávat. Tak, vyhrál jsem. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takže zdar lidi, loučím se s vámi, protože už budu končit. Zanechte like, odběr a napište mi všechno do popisku videa. Takže zdar.